OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem v herně u dětka a zahrajeme si hru Hunter Spirit, což je taková alternativa například pro automat Hunter's Dream. Tento automat má 20 výherních linií, je tu symbol Wild, který nám násobí výhru linie dvěma a nahrazuje každý symbol kromě bonusu. Dále tu tady máme bonus, který nám spouští 10 volných zatočení se sticky a respin animací a nejlepšími symboly jsou lovec, vlk, bizon, orel, písmenka a čísla. Já si myslím, že na úvod to stačilo. Navýším se tady sázku na 20 korun, zapneme zvuk a jdeme na to. Jako vždy mám tady liter, tak uvidíme, kam se dostanem. A jak to bude padat. Doufám, že to bude v pohodě. Pěkná, máme tu první hit. Desítek s Wildem za 40 korun. OK, tak jo. Druhá točka Big Win. OK. Tak to jo. Máme tu přes 85x. Padly nám takhle bizonové dvakrát s Wildem. Tenhle hit jsem v životě neviděl, v životě mi to nepadlo. A hnedka takhle na videu za 20 na druhý pokus. Je to tady? OK. Tak nezlobím se vůbec. Tak paráda, ty kráso. Ještě bonus, pojď. Tak to už bych chtěl asi moc. Tak paráda. Každopádně chtěl jsem říct to, že pokud bych tenhle automat měl srovnat třeba s Hunter's Dreamem, což je taková alternativa, tak bych řekl, že tady padají o něco míň výhry v normálních spinech, za to tady padají víc bonusy. Každopádně hnedka ta druhá točka mi to vyvrátila, takže 180 korun, pěkné. No, dám ještě pár toček za 20, pak to navýším na 30. Uvidíme, jak to bude padat. Dám to na těch 2,5 a navýšíme. Hezky. To byl hodně pěkný hit, jo. Nečekal jsem, že nám to takhle vletí hned na začátku. Pěkně, mám tu dvakrát odly. Tak ne, bohužel jenom jednou. I tak 180 korun, 6x, pěkný hit. Pojď bonus, prosím. Škoda. Jinak stejně tady jako u Hunter's Dreamu, tak tady, wow, zajímavé devítky, hezky z odly, takový modrý screen, pěkně to vypadá. No tak stejně jako u lovce snů, tak tady potřebujeme teda TP místo chalupek, potřebujeme je na druhém, třetím a čtvrtém válce. Takže snad je ulovíme, no. Pěkné, dvakrát. Tady, jednou kvečka, jednou odly s Wildem, super. Tak pojď. Škoda, projel tam. No a prá to pěkně, hodně pěkně zatím. Takže krása. Když to bude takhle pokračovat, tak si vůbec nebudu stěžovat. Pokud se ti tohle video zatím líbí, tak budu moc rád, pokud tady zanecháš like. Moc mi to pomůže, popřípadně, když dáš odběr, že jo. A to bude ještě lepší. Nic tě to nestojí, zrušit ho můžeš kdykoliv, tak o co jde. Plus se můžeš podívat do popisku videa, kde mám svůj Instagram, kde každý den sdílím různý bonusy, akce, free spiny ze všech kasín. Teď docela často tam dělám i soutěže o free spiny, takže určitě doporučuju. Tak co ten bonus, tyhle, furt nám to tady projíždí. Ale padnout nějak nechce, potřetí za sebou. Tak pojď, prosím. Škoda. Třikrát za sebou nás to takhle projelo. Nedá se nic. No začíná nás to trošku stahovat. Zarovnám. No
tu dvojku. Tak pojď ještě něco. Klidně bych zopakoval ten druhý hit, co nám padnul s těma bizonama za 30 korun. Hezky. Tak, devítky z Orly. Tak pojď. V tomhle vede u nás to prelo už tak jako 10krát si myslím i ten bonus. Docela halus. Je to škoda, na druhou stranu jsme vyhrali nějaký pěkný peníze i v normálních hitech, takže zas mi to tolik nevadí. Kdyby to nepadalo, plus do toho nepadaly i ty bonusy, tak bych byl trošku smutný. Ok, škoda. Tak pojď. Prosím. Škoda, zase tam projel. My ten bonus asi nechytíme v tomhle videu, tyjo. V tomhle videu. No. Teď to sjíždí, no. Už se mu moc nechce těch 30 korun asi. To je veliká škoda, tyjo. I jedna desítka nebo wild tady. I když jsou to desítky, druhý nejhorší symbol, tak by to stálo za to určitě. To by bylo přes takových 50x úplně v klidu. No já to sjedu na ten litr, dám takhle 40 korun. A pak dáme šestoček za 50. Buď to litr nebo víc, uvidíme. Tak pojď něco. Bonus za 50 korun by byl masakr. Hezky. To je pěkný hit. Škoda, že nám nepadl ještě nějaký wild na konci nebo nějaký desítky Ačka navíc. Je tak pěkné 350 korun. 7x. Tak pojď ještě něco. Super, Ačka s desítkama, stopada. Pojďme ten bonus za 50 korun, všichni budeme šťastní. Já si vydělám, budu mít krásný video. Bylo by to pěkné, no. Tak, poslední 4 točky. Pojď. Pojďme nějaký big win. Hezky. Tak tohle na předposlední točku 200 páďo. Takže máme ještě nějaký spiny navíc. To padá pěkné. Prosím, prosím, prosím. Pojď, pojď. No, ach jo. Už jsem v to doufal. Bohužel zase nic. To jo, jako v tomhle videu, kolikrát nás ten bonus takhle nalákal. Ani to nechci počítat, to jo. Tak poslední 3 točky. Poslední točka. A no tak pojď. Škoda. Škoda. Tyjo, ten bonus nás v tomhle videu sil tolikrát. Ach jo. Nevadí. Skončíme na litru, tam kde jsme začali. Já si myslím, že jsme se začali pěkně. Padl nám krásný big win. Do toho nějaký menší výhry, ale i tak v pohodě. Pokud se ti tohle video líbilo, budu moc rád, když tak zanecháš like, dáš odběr na můj kanál, koukni se na Instagram v popisku videa. Já se na tebe budu těšit od dalšího videa. Zatím se měj a čau.